U mikrofonu hlavní trenér Martin Janeček před startem sezóny, nicméně Martine, pojďme se ještě vrátit k tomu přípravnému období, co vám to ukázalo, jaké poznatky jste získal během těch 10 přípravných zápasů. Tak ta příprava na to by nám ukázala, kde jsme slabí, kde jsme silní. Já si myslím, že nám to ukázalo dostatečně a třeba nabídka ke konci přípravného období nebo předzávodního, kdy jsme jeli třeba do prostě v 16, jsou obrovský dárky, takže máme z čeho čerpat, máme do zkušeností na to, aby jsme byli připraveni do sezony. A já si myslím, když to otočíme výsledkově, že jsme vlastně propadli herně jenom v Přerově, kde jsme opravdu hráli špatně, ale ostatní zápasy, ačkoliv jsme třeba s Michalovcem nakonec prohráli, jsme hráli velice slušný zápasy a to mužstvo poctivě pracovalo. A já když kluky vidím od května takhle v paměti, jak na sobě pracují, jak pracují na těch týmových věcech, tak se na tu sezonu strašně moc těšíme a myslím, že budeme odolní a že s náma, že s námi prostě ty soupeři budou mít hodně práce. Mm-hmm. Jaké jsou tedy ambice, cíle pro nadcházející sezonu v Šance lize? Tak my jsme v třinecké organizaci, takže je potřeba skloubit ty dvě. Samozřejmě chceme být co nejvýš v playoffových místech a aby nás to bavilo a aby jsme viděli, že ta naše práce má smysl. A k tomu samozřejmě potřeba ty mladé kluky posouvat a myslím, že tohle je měřítko i zase práce trenérů na to, jak ti kluci se budou zlepšovat a tohle, tyhle věci chceme skloubit a chceme na nich pracovat. Začínáme ve středu v Prostějově. Tým Prostějova prošel velkými změnami, tak jaké jsou vaše očekávání od premiérového utkání v Prostějově? Tam jsme se samozřejmě studovali, hráli jsme s nimi, takže jejich sílu v útoku známe. Známe samozřejmě i jejich slabiny a budeme se snažit ty skuliny v těch věcech najít a pokud se nám to povede, tak já věřím, že dovezeme bodíky. Vy jste prostějovským odchovancem, tak bude ten zápas pro vás třeba speciální, prestižní, bude mít nějaký speciální pikantní náboj? Tak určitě, já se do Prostějova vždycky těším a i na ty působiště, kde jsem trénoval. Prostějov, město moje rodný a rád se ukážu, i když na střídačce druhé a já se na to strašně těším. Nejsem tam poprvé už jako soupeř, asi po čtvrté, ale teď se budu hlavně soustředit na to, že je první kolo, že chceme dobře vstoupit do soutěže. Hmm. Máme už jasno o volbě kapitána týmu, kdo bude nosit C-čko na svém dresu? Ano, Kuba teprve byl zvolený týmem téměř jednoznačně, takže Kuba povede ten tým jako lídr a k němu vrdlovec Svačina a David Kimša. Mm-hmm. Pokud bychom se měli vrátit k některým hráčům v kádru, tak pro začátek sezony počítáte s Vláďou Svačinou a Vojtou Zeleňákem, kteří vypomáhali v posledních týdnech partnerskému Třinci? Tak my to tak máme nastavené, že spolupracujeme, ještě bych k tomu přiřadil opět tu juniorku. Já si myslím, že ta komunikace je parádní a Třinec potřeboval do tréninku, do Champions League hráče, tak jsme poskytli tak, jak to má být. A my naopak, když jsme potřebovali, tak nám vyhověla juniorka. Snažíme se to skloubit i s tím, že například juniorka začínala o týden dřív nebo o 10 dní dřív ligu, takže jsme jim zase my z našeho základního kádru půjčili Oskara Hase a Jobánka. To znamená, já myslím, že tady ta spolupráce funguje a doufám, že bude fungovat dál. Samozřejmě nesmí nám do toho hodit vidle nějaká velká marotka, ale uvidíme a já jsem po této stránce spokojený. Čerstvě tým doplnil zkušený extraligový obránce Honza Jaroměrský, který by měl vypomáhat v úvodu sezony, tak jaké jsou vaše osobní očekávání tohoto zkušeného beka? Tak my od něj očekáváme hlavně perfektní defenzivu a takovou tu, co zdobilo už v Olomouci a my to máme nastaveno tak, že se sem přišel Honza rozehrát na to, aby byl co nejdřív schopný naskočit do extraligy. Takže budeme snažit postupně, protože po zranění, po operaci, dát co nejpostupným časem ice time takovej, aby do toho krásně vklouznul a co nejdřív se přiřadil vlastně k týmu, kam patří, protože je špičkový obránce. V průběhu přípravy dostávali, dá se říct, rovnoměrně prostor všichni tři golmani, nicméně asi počítáte s golmanskou jedničkou pro začátek sezóny, že ním bude Vojta Mokrý, je to tak? Ano, takhle jsme si to nastavili teď nedávno po přípravném období, kdy se nám to takhle vyplulo. S tím, že myslím si, že všichni tři odváděli v přípravě výborný výkony a trošku nám zamotali hlavu, protože my jsme to před sezónou měli nastavené úplně jasno. A do prvního kola nicméně jde Vojta jako jednička do brány. První domácí zápas nás čeká v neděli, budeme rád proti Jihlavě. Pojďme nějakým způsobem pozvat fanoušky, aby podpořili váš tým, aby přišli tady do Polárky.
tak nejlepší pozvánkou bude samozřejmě náš dobrý výkon a dobrý výsledek v Prostějově. No a jestli můžu promluvit k fanouškům, tak samozřejmě my jsme si vědomi, že jsou nedílnou součástí našeho potenciálního úspěchu, takže se budeme snažit podávat vždycky poctivý výkony, protože někdy samozřejmě můžeme i prohrát, ale budeme hlavně pracovat na tom, aby to bylo poctivý, aby to bylo všechno z naší strany tak, jak oni si se srdíčkem, tak jak oni si představují, a myslím si, že to je cesta k tomu, aby jsme si dostali na svou stranu a abych postupem času chodil co nejvíc. Pane trenére, díky za rozhovor, hodně štěstí do sezony. Tak děkuju.